Uherskobrodský akvapark je už od Vánoc uzavřený. Stará vzduchotechnika v jeho bazénové hale už slouží od začátku provozu a dílčí opravy nejsou výhodné. Vedení Centra pohybových aktivit Delfín proto naplánovalo výměnu vzduchotechnických jednotek. V současnosti ty jednotky jsou již nedostatečné za téměř 20 let provozu. V tom agresivním prostředí dostávají zabrat, tudíž my tam de facto každý rok musíme dělat nějaké dílčí opravy. Nemá vzduchotechnika výkonnost takovou, jakou by měla mít, proto jsme se rozhodli, že ty jednotky opravdu musíme vyměnit. V roce 2009 navštívilo akvapark rekordních 286,5 tisíce osob. V průměru se návštěvnost pohybuje kolem 200 tisíc lidí ročně. Po otevření už přijdou do lepšího vnitřního prostředí. Finance jsou takové, že jednotky si kryjeme sami investičně. Cena předpokládaná právě v současnosti je vypsané výběrové řízení nebo zakázka na výměnu těch vzduchotechnik a my odhadujeme cenu, že by se mohla pohybovat něco kolem 5,2 milionu korun bez daně. V těchto dnech už vedení Centra pohybových aktivit Delfín, které je příspěvkovou organizací města Uherský Brod, podepsalo smlouvu s dodavatelskou firmou. Ta v budově vymění vzduchotechniku, včetně měření a regulace.